minutě, aby vám to... Ve Velkých Hošticích si užili víkend nabitý sportem. Nejprve se rozhýbali u fotbalu, poté se bavili u hasičské soutěže v požárním útoku. To zase jedno z kol extraligových kol, které se zařazuje do poháru, Moravskoslezského poháru taktéž. Vše probíhalo jak v ženské, tak v mužské kategorii. Tuhle trať se sjelo 50 mužských manšaftů, zhruba 20 ženských, což znamená hojná účast. Já si myslím, že na tenhle typ soutěže až na hlavu. Místní trať zde měla také své specifika. Trať je 100-metrová na 3Bčka, to znamená standardní požární sport. Obec se zaštítila a podpořila akci různým vybavením. Hlavně bych chtěl poděkovat vlastně za tento stánek fotbalový, který místní obec vytvořila tady u nás, protože ten je nádherný, líbí se tady všem. Pro nejlepší týmy byly připraveny poháry a věcné ceny. Ceny, samozřejmě finanční odměny plus věcné ceny. Jo, jsou tam dárkové koše, je tam vlastně vesměs hasičský materiál, co se těm hasičům hodí a nikdo se jim v té zbrojnici nestratí. Chtěl bych hlavně poděkovat sponzorům, kteří prostě jsou na naší straně, no a že nám to počasí přeje. Z Velkých Hoštic, Markéta Jeníková.